Bum. Vole. Máš. Au, no. Zdravím veškeré příznivce Airsoftu. Záběry v tomto videu jsou z nově otevřené arény Pístov. A to přímo z první oficiální akce, která se tam pořádala. Tímto děkuji pořadateli za pozvání, svým způsobem mi byla čest se této premiéry zúčastnit. Teď rychle stručně k této aréně. Její rozloha je přibližně 7 hektarů, což není zrovna málo. Rozkládá se na tankodromu kousek pod Jihlavou. Půlku hřiště tvoří zastavená oblast v podobě paletového městečka. Druhou půlku tvoří otevřený prostor a sem tam nějaká překážka. Souboje tu probíhá na střední a dlouhou vzdálenost. Takže pokud jsi snajper, tak popadni svůj plastomet a rychle tam mazej, protože lepší prostor si momentálně nemůžeš přát. Do arény jsem dorazil se svojí upeněnou puškou SR-25 a hejkalem. Zbraň jsem si vyzvednul den před akcí a nestihl jsem ji nějak seštelovat nebo odladit. Což se ukázalo jako fatální chyba a po dobu celé akce jsem řešil porodní bolesti. S puškou jsem tady nezahrál ani z půlky tak dobře, jak bych mohl. A ani na moji záložní zbraň v podobě AAP-01 se nedalo ten den spolehnout. I když to tak z videa nevypadá, tak bylo pouze něco málo přes 8 stupňů, takže se zbraň po pár ranách automaticky podchladila. Nakecal jsem toho už ale dost. Pojďme se tady podívat na to něco málo, co se mi ten den povedlo. V tuhle chvíli jsem byl naprosto přesvědčen, že nepřítel o mě ví a jde mi do ksichtu poslat pár antiperlí. V ruce jsem sice měl svoji pušku, ale střílet na tuhle vzdálenost jsem si prostě nedovolil. A viděl jsem, že nejsem schopen dostatečně rychle vytáhnout svoji záložní zbraň z pouzdra. Chtěl jsem okamžitě zahájit palbu, jak by na mě zamířil. Což se nestalo a já tak v šoku zůstal ležet na místě. V téhle fáze hry se mě podařilo proplazit se kousek od nepřátelského respawnu a zaujmout velice dobrou pozici. Thank you.
Mám? Dobrá. Dobrý. Hned po oživení jsem se opět proprazil na tu samou pozici. Jo, ty pičo, ten stělek. Mám? Dobrý. Tohle byla velice napínavá situace. Podařilo se mě proplížit do půlky hřiště. V tu chvíli ale nepřátelé začali tlačit náš tým směr respawn a já se tudíž ocitl uprostřed nepřátelské formace. Můj plán byl jednoduchý asi tak jako Blitzkrieg na Ukrajinu. Nechat nepřátele bez povšimnutí projít a pak je nasypat dozad. Ale jak asi tušíte, nešlo všechno úplně podle plánu. Bum. Máš. Jo, sorry. Kurva. Podívej, jaký zlato jsem našel, vole. Kurva, jsi na mě šlápnul, ty vole. No, promiň. Jo, dobrý. Já jsem si ale teď jsem říkal, ty vole, střílet po něm fakt nebudu, ty pičo. Jo, mám na kladku, vole, ano? Pičo, mě zajímavé, co ty Ještě že po jeho eliminaci jsem zůstal stále ukrytý. Nejspíše by mojí pozici svému kamarádovi vyžvanil. Tohle je opět důkaz, jak mi moje maskování ten den zachránilo prdel. Já jsem mrtvola. Že mi chci zvedat.
Jsou tam borci? Jeden je, přestaň. Tam mrknu? Jo, vidím. Jo, vidíš toho. Zastal. Jdou ti další dva zastá, jo? Viděl jsem. Braško, ale ty jsi mrtvej. Jestli chceš, tak bych tě mohl nahulit, ale tou snipou jsem tě nechtěl dát. A to je z tohle videa vše. Na závěr chci říct, že kluci si na raně opravdu mákli a je to rozhodně vidět. Jen tak dál. Kdo by chtěl arénu navštívit, tak v popisku videa bude na ní odkaz. Stejně tak i na můj Facebook, kde se například dozvíte, s jakou zbraní jsem hrál a co v ní je všechno za upgrade. Teď už zbývá jenom upoutávka na další video. Jen napovím, že jsem hrál opět s SR25, ale tentokrát jsem vše odladil, takže nepřátelé odcházeli jeden za druhým. Určitě se máte na co těšit. A to je úplně vše. Tak zas příště. Hej, bráško. Máš?